Ano, výborně. Prava. Super. Ku mně. Ano, k nohy. Ano, výborně. To je výborné. Super. To je výborné. Super. No tak. Vláda. Pojď. Sadni. Ano, výborně. To je super. Sadni. Ano. Ku mně. Ano, to je výborná paráda. Vlada. Ľahni. Ano, super. To je super, baba. To je výborná. To je... Pojď, vlada. Ku mně. Ano, výborná. K nohy. Ano, super, pojď. K nohy. Ano, super. K nohy. Ano, výborně. Paráda, Lada. Sadni. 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 Ano, výborně. To je výborně. Sadni. Ano. Sadni. Ľahni. Ľahni. Ano, výborně. To je super. To je dobrá cena. Dobré. Ku mně. Ano, výborně. Super. Preč? Pomaly, pomaly, pomaly. K nohe. Áno. Preč? Pomaly, pomaly, pomaly. To je výborné. Pomaly. Good night.